Vítejte v pořadu Simi X Factor. Kdo z koho? Kdo z koho se to jmenuje protože dnes jednoho z naší top 5 vyřadíme. Jdeme na to. X dnes postupují Claudie Rich. Claudie, dnes si v ohrožení. Jam DeBose zaspíval si Welcome to my life od Simple Plan a postupuješ dál. Zůstali nám tu Mark London a Monica Bellucci. Jeden z nich dnes bude v ohrožení a jeden z nich dnes postoupí. Do dalšího kola postupuje Monica Bellucci. Tak, a teď kdo z koho? Postoupí Claudie Rich anebo Mark London? Vy jste hlasovali a nejmenší počet vašich hlasů dostal Mark London. Sledujte nás příště u Noci zamilovaných písní. Ahoj.